be on the beat. Tam se do nějaký pláže, Český rybník, bláto, hele, to jsou ty největší kejdy. Jsme se nabalili boty krásně. To tady je fakt dobrý materiál. Tady už to jde, tady už je taková plážička, jo. Takový píseček. To pomalu a jistě vysychá. To je dobrý. No a buď nějaký klacek, nebo to tady dáme přímo na větev. Prdele. Už zase musím vyndat svůj toaleťák, aspoň ruličku. Tady máme nějaký klacok. Tam už jezdit nebudu. Tady jezdíme trošku tady. Jestli tady teda udělám stabilizačku. Ty vole, čas je to za trest, no. Ale tak tenhle klacek ne. No. To bych viděl i dobrý plán. Zkusím tě vzít s sebou. Nic nevidím. Musím zastavit. Oh, shit. Oh. Ty vole. Fuj. Pumusárna. Jo, dobře vypadá. Ten stativ nám chybí. Dopadně to mám ve voku. Takhle to vypadá zajetý ze spoda. Koukej tady, jak se masí to bláto úplně. Wow. Otvůrek si hřeje. Chtěl jsem to tady zahodit, protože už jsem vůbec nic neviděl. Do pravýho oka mi to stříklo. Ta řemenice ne, já tady nemám tu krytku. Teda řemenice. Řetězovka nebo nevím, co to je. Obzubený kolo na řetěz. Tady už to úplně čuvachtá to bláto mezi tím. Pecka no, natáčíme. Já se vždycky divím, že ten objektiv to zrovna neschytá, jsem teda za to rád. Že máme něco natočeno, jo. Hlavně, že ty brýle mám tady, že jo, asi ještě. No. Ono, jak si zakydlíš ty brýle, tak potom si to chceš utřít, rozmažeš to a nevidíš už vůbec nic, jo. Tady trošku uděláme na té hlavě, trošku sundáme to blátíčko, no, ať se nám trošku chladí ten trošku. Z toho cítím ten rybníček, jo. No, to nemá cenu. Já bych tě dal tam blíž k tomu blátu, ale tyhle, tam když já půjdu, tak tam půjdu pěšky. Už se zpátky nevrátím. Zkusíme to, aspoň tady někam nakrájit. Jako to tady mám rozježděný. Taký rychlý pruhy. Oni nejsou moc rychlí, ale je to sranda.
bláta, tyjo. Tady musím podpírat věci. A tam už jsem zajel do té vody moc tamhle, tyjo. To už jsem se vyhrál. Pojďme prdel. Totální jetelos. Boty mám plný. Za krkem asi kapucu mám plnou. Tam asi plná bláta, já tam nevidím a ani se nechci dívat, protože to až takhle překloupím. Tyhle z toho už někdo nevypere. Mám bláto vevnitř v botech. Totálně písku. Ty kráso. Ale ten zbytek trošku zajebený. Tam je někde karburátor v tom blátě. Já mám sájní schovaný takhle pěkně pod vzadu. Že tam ani jakoby přes ten tlumič to nejde. No, kámo, tady je nános bláto, co? Tam by měla být díra, jo? Ne. To z toho kápe to bláto. Já bych měl asi taky někde, co? A svědí mě to za krkem, hlavně. Rybina. Tak se na to podívám, se tady pokrosili. Doufám, že jsem natáčel to, co jsem měl na tom stativu. Jestli se to nenatočilo, tak to tady švihnu do toho bláta. No. Tak to je moje práce. Jo. To je ještě málo. To by šlo všechno otočit, že by tady bylo jenom všechno úplně tmavě hnědý, nejenom světle hnědý. Spíš ono je to taková černá už. Dobrý hnojivo. No tam pěšky nejdu. Chci to ukázat, jak je to tam hluboký, protože tady už jsem byl ve vodě. Vzadu jsem byl taky už ve vodě. Kámo, ten jetel mě svědí všude. Ten telefon. Kdybyste viděli ten telefon, na té čičce nic není, takže nic neuvidíš, ale já ti to nenatočím, jak je to zašvíkaný od toho bláta. Ale můžu ti ukázat tu motorku, vidíš tady, jak vypadá ta sedačka? Tak nějak vypadá i ten telefon. Ti ukážu, jo, normálně z prdele klikat, akorát jsem jel domů, hele. Ale šroub tam máme. Šroub tam máme, je to dobrý. Akorát nevím, jak to teď postavit. Sdílej to, odebírej, lajkuj, komentuj, co chceš. A určitě se zase uvidíme, takže pic! No limit. Popping on X,